Tak, já pokračuji hnedka, kde jsem skončil, teda v tom questu. Docela mě to štve, že to je takhle blbě udělaný. Kde je ten doktor? Doktor Lewis. Tu Robinson, moment, kde je Robinson? Jo, Robinson je ten... Ten... jak on se jmenuje? No, ten školitel, ne? Jo, je to on. Did you have a question, overseer? You found her? Poor lass. I'm guessing she didn't make it. Let's take a... So she wasn't murdered. She was trying to save Kellerman. Two of them ended up saving us all. This is big news, overseer. Overseer. Everyone gather in the common area. We have an important announcement from the overseer. Tak. What's this about, Robinson? I have charge to update. Maybe the overseers finally decided to throw your murderous backside in jail. That's enough! The overseer has discovered what happened to Estella. This holotape proves she went into the quarantined reactor area on her own. She and Kellerman saved the vault. They worked together? Medical and engineering? Jako Romeo a Julie, no. Kráská zvíře, tam ta divná ženská a King Kong. King Kong a Godzilla, prostě, no jako. Funguje to i mezi druhama rasama. Můžu už ho zabít? Good job. That's a solution any overseer should be proud of. Takže musím jít zase za tím profesorem tam. Everyone learns we have to work together. Kterým směrem tady je exit? Už to vidím. Teoreticky nemůžu najít ten východ. Jo, tady jak jsou ty mrtvoly, jasně, jak se snažili dostat ven. Že kde tady jsou zas nějaký schody pro boha? A to jdu tam. Tady už to vidím. Tak, kámo. Už nás tam pustíš? Vypočkat. Ten... Bože, to je zmatek.
Yes, I back down in the... It was almost good to see you. Yes, over. Ne, ne, vůbec nás to nebavilo. Přestaň se vykecávat, takže zase zpátky tam musím jít. Tady pořád trčej. No, tak jsem se potřeboval dostat. This is it. Somewhere past this maintenance area is the restricted room. Jo, počkat, ale co ono to tady je? Já si to vybavuju, to je... S dovolením teďka vypnu to rádio. To jsou podobný ty... Ne, to jsou nahrávací pásky, aha. Proč pak tady je tolik nahrávacích pásek? Tady tolik LED lamp. Že by tady byli kamarádi Marcelusa Wallisa s LED lampama, s kombinačkama. Tak jdem koukat. Můžu si sednout? Jo, tak to je úvod ke zlatýmu tomu, jasně, ke zlatýmu valtu. Airtight construction, fusion power generators, and automation.
America we all know and love. Brought to you by Vault-Tec. Konec. Zaplať pampu. Tak, dobrý, to jsem sem teda nemusel chodit, protože tohle dělat ještě nebudu. A každopádně to máme za sebou. Takže. Tohle vypnu. A... Teoreticky můžu pokračovat buď v tomhle, anebo v Missing Linku. Ale mě tady chybějí ty od Overseerky. Nebo bych si mohl dojít pro Power Armoru. Jo, tohle to bych. Tady to je od Overseerky a já udělám tu hlavní dělovou linku. Původní, ne tady tu trapnou s touhletou čůzou užvaněnou. A to je, to bych měl jít teda do Refugee, že jo, a to je tady. No a tam se vypravím, tady pěkně pěšourem, viděl bych to tady ze Sanitopu. Jsem k dýním, tadyhle na Retrokit a pak jsem. Takže teďka budu tady jenom chodit a lootovat. Nebo bych to mohl ukončit. Nevím. Teoreticky. Tak. No, tam úplně nechci. A... Attention citizens. Nuclear strike imminent. Jo, někdo vypadá, že jde na Emeta. Thank you for your cooperation. Já to asi oběhnu, protože s těma supermutantama se tady nebudu zdržovat. No, teď bude prostě daleká cesta za další jako misí, no. Tady to současně ukazuje přede mnou do prčic. Au. Jako hrozný ten pohyb, to je fakt jak když... Jak se jednou někdo vyjádřil v jedné diskuzi, jak když vám ta postava plave v medu prostě a... Kurce to tak vždycky ještě zvláštně zasekne v tu nejnevhodnější chvíli. Tamhle je přede mnou nějaká další lokace. No prosím. Všechno se musí... Tam je vlek? Jo, takže to podle těch drátů kam to vede? Tamhle. Takže to vede k tomu Sanitopu. A tady je další vlek, nebo co to je? Nebo... Ne, to je elektrika. A další supermutant. No, to už je lepší. S
tím automatem. Si myslí, že se mu tady napíchnu na tohleto, jo? No, chtěl jsem ho střelit do hlavy teda, to přeplo nějak divně. Chudák koník. Ale... Jak to, že mám danger? No vidíš. Jako z naprosto divného. Počkat, jo, on mě zvednul ten skill, aha. Já jsem nezemřel, ale jo, to no, ještě mám level. No, trošku takový... lehce neohrabaný až nešikovný. Ale... To je ten problém s tím, jak já to hraju na ten... Na concealment, na ten sneak, no. Že vás to v nejnevhodnější chvíli může zradit. Ach jo. Můžou ty dveře začít fungovat? No, to byla taková vtipné, nebudu to tam prohledávat úplně celý. Mám pocit, že jsem vynechal nějaký sklep. A kde mám? Tamhle mám tečku. Budu se podívat na nějaký ten maják, nebo rozhlednu, nebo co to tady je. Tam bude taky určitě spousta legrace. Jo, mimochodem... No, tady by se asi slušilo dát Master Commando. Nechám to takhle jenom v těch základních číslech. Mich o 10% zvýšil tu damage. Nebudu to dávat jako na ty tři hvězdy. Že to je 9 jakoby těch pozic, 9 levelů. A zvyšuje to, že 10, 15, 20. Což se tak úplně potom nevyplácí, když myslím si, že když tam dám jako ty 10, 10, 10, že to zatím stačí, no. Koukám, jestli tady nejsou nějaký pasti na straži. Kde tady žvaní?
We really need to clean up around here. Tady někdo slavil Halloweena. Dost teda bujaře, tady flašek od alkoholu. A? Nezajímáš mě. Kde je tady židla, ať se můžu rozhlídnout? A, takhle. Perfektní. Tady se můžu rozhlídnout, ne? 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 Ne, aha, tak to jako bylo jednorázový. No. Pak mi to teda ukázalo na mapě. Ty, už jsem málem spadnul dolů. A co, nemůžu to už skočit? Tak. Dobrý, teď by mi mapa měla ukázat tady, jo. Že je tady to RetroKit, tady je nějaký workshop, tady je jeskyně, tam je ten vault zlatej a ještě něco jsem našel, jo, tady fižuru, ten dýňovej dům a vault 94, ale to mě v tuhle chvíli nezajímá, protože nejdřív půjdu tadyhle sem na pumpkiny. Supermutant. Kámo, kam si myslíš, že jdeš? Co to tady je? Jo, nech je tady víc. Tak, borci, co jste tu měli? 45, to se šikne. Tyhle taky zabavím. No, to jsem nemusel. Nice. Chlastali tady pivo. Nebudu komentovat. Tady už nám začínají růst nějaký líně. Tady je ten barák, že? Tady je nějaký ten quest s tím halloweenským robotem, který se opakuje. Musím naběhnout. Řve tady supermutantský pes, ale nikde ho nevidím. Tamhle. Kam šel? Tamhle. Dobrý, tamhle si ta trhlina v zemi, tam lítá ten Scotch Beast. Jo, jo, to je on. Jack O'Lantern. No,
Já se s ním teďka bavit nebudu. Docela mě jako otravuje, že mi to vždycky automaticky hnedka nahodí ten quest a ho pak musím mít vypnout. Že já půjdu tadyhle k pumpě. Ještě si dám... To vypnu. Ono by to vlastně šlo teoreticky vypnout i z té mapy. Ale co už, tak jsem to udělal tímhle způsobem. Tak, pumpa je tady hnedka vedle. To je dětské hřiště, jo. Někde něco bouchlo. Tady někdo pochoduje, ale... Brotherhood, aha. To jsou z bratrstva. Dejte mi pokoj. Fort Atlas is in good hands. Knight Shins trained us well. A zase prostě se mi tady zaktivuje hnedka quest. Tady většinou bývá nějaký skoršedi. Major už dokonce. No, s tím se zaobírat nebudu. Mega shop. Jo. No, tady to chce, ale tak moment, ale to jsou XP, že jo? A kašlu na to. Ale mohl bych jim tady udělat ohňostroj. Oh, to bylo moc blízko. Ještě? To je málo. Tak, ať mají o čem přemýšlet. Tak, já to asi vypnu přes ten... Jo, ať jsem to asi deaktivoval, nemusím chodit do toho. Do toho menu, toho biboje. No, přede mnou hnedka nějaký další objekt. Není tady už ta nějaká továrna a přehrada? Nebo elektrárna tady by měla být někde. Jo, to je ten strašidelný dům. Domayr, region, biom. To je jako bažina nebo něco takového. Tady se nám bugnul, ne, dobrý, myslel jsem, že se bugnul, ale to bych mu křivdil. Tady se pak taky dají dělat nějaký questy, ale... S tím já se zatěžovat nebudu.
Vím, že tady je nějaký opakovatelný, že hledáte nějaký kory z těch z robotů. A kill Wendigo while... No. Jo. Zabijte Wendigo při tom, co máte na sobě klonský kostým. OK, tak jako s tímhle fakt dělat Bethesdě radost nebudu. A... Můžu to taky zde aktivovat? Jo. Takže já to vezmu tady přímo vzdušnou čarou. A tam bych to asi ukončil a šel bych to až jako na novou epizodu, ať toho stihnu co nejvíc. Tady je nějaký trakt, a jak to? Jak to pěkně teďka schytl ten správný barevný odstín. Změnily se i ty traviny tady. Ty jsi se nepřipásal, viď? No a já to stejně chci ukončit, protože už mám úplně teplou ten obklad ledovej a půjdu si dát novej a musím vyhodit tady ten sáček, který mi začal protejkat. Takže jenom tady dojdu k tomu bunkru. Nevím, teď mi zase přijde ta grafika taková divně odfláklá, jako jak do toho nejde to světlo, aby to dělalo ty efekty takový jako zajímavý, tak je to úplně o ničem. Latingle. Čus. Co mi tady šmejdíte kolem bungru, do kterého jdu já? Čoklík. No, se nedá sebrat, OK. Ještě kousíček a je to tady. Takže bungry, řekněme preprů, který nevěřili systému a věřili tomu, že přijde jaderná válka a sami si budovali. Sami si budovali ty svoje bunkry a doufali, že v nich budou moc přežít. A jak to bude dál, si povíme příště. Mám to odemčený na mapě? Vy mě to nekoplo někam jinam. Mám. Mimochodem, tady se dá sledovat i Overseer's Journey, jo. Tak. Tak to je všechno. Díky za sledování, mějte se hezky a příště hurá do bungru. Čus, čus.